Čau, vítám vás u další videa a dneska to bude moje první video na tomto kanále, tak můžete dát rovnou odběr a nebudu to dál vokecovat, to můžeme jít na video. Tak a můžeme jít na to. Dneska si dám takovou rozehřívací linku, což je linka 26. Pojedu ji asi tak, jak je. Tak, a pojedu to s karosou. Třeba s touhle a dáme zataženo a můžeme jít rovnou na to, takže je to takový rozehřívací video na tomto kanále, takže tak je za takový to, no. Takový rozehřívací, tak jíždíme za minutu a 10, tak tady máme krásnou karosku, máme tramvaj, tak Fanda nějaký. Kromě došel benzín. Už skoro, no. Tak, to je jedno. Tady stejně nás asi nebude vnímat. Zase 17 stupňů zástupení zapínat nebudu. Tady trošku už asi pojedu na zastávku. Tak. Počkej, já jsem měl vlastně přednost, no tak. Docela dost lidí na to, že to je linka to 26. Jo, já mám i nástup zadníma dveřma, vlastně. Ještě mi nastoupil. Silnější. Příští zastávka k rybníku. No. Zastávka na znamení. Tak, příští zastávka k rybníku a chci tady do konce roku 2024 takových 84 odběratelů, zvládnem to? Konce roku asi je snad, jo. Jo, někdo tady, tak to můžeme projet. K rybníku. Příští zastávka sídliště Březiny. No, tak chci 84 odběratelů do konce roku 2024. Snad to dáme, tyjo, já tomu moc nevěřím, ale můžete mě překvapit, takže zkusíme to. Tak, už tady dojíždíme na poslední zastávku, která není na znamení. Tak, a to je snad jediná zastávka, která není na znamení, kromě začáteční a koneční. Tak, někdo vystoupil. Tak, a jdem na Vodárenskou. Vodárenská. Zastávka na znamení. Tak. Jdem na další zastávku, která nevím, jestli tam budeme zastavovat. Myslím, že asi ne. Nebudem zastavovat. Aha, tak budem. Tak by tady mohli udělat jako, že budou mávat, že jinak bych se ani k ním nemusel zastavovat. Že to je zastávka na znamení. Vodárenská. Tak. Na ještě 2 minuty. Příští zastávka Mladějovská. Trošku výjíždím předčasně. Blbý.
se možná, že to stihnu ještě dát zpátky nebo zatáhnout na tankování, ale nevím, kolik mám peněz, jestli to vystačí. Myslím, že můžeme ještě dát pak trasu zpátky, že to je taková rychlá trasa, že ještě můžeme dát zpáteční. Tak. Taková rychlá trasa prostě. Jedna z těch nejnovějších autobus, no trolej, no, celkově ve svém tunelu je jedna z těch nejnovějších autobusových. Nejnovější tramvajová je linka 3 a nejnovější tramvajová, to je trolejbusová, která je i autobusová, což je linka 42. Tak tady, tak prostě, že se dá udělat jako trolejbus. Tak, pár lidí vystupuje. Nějaký pár asi, nevím. Vyjíždíme ze Simtova, ale pak zase do Simtova budeme najíždět, což je takový popletený trošku, ale no, nevím. Že teď zase budeme najíždět do toho Simtova, jestli se nepletu. A jo? Ne. Jo, tamhle je cedule. Jo, tak se nepletu, tady je cedule. Tady je cedule Simtov, takže zase do Simtova najíždíme. Teď jsem trošku vyjel, tak se omluvím. Tak, radši vystoupím preventivně. To skvěle nebrzdil. Kde je? Jaha, tamhle. Dobrý. Čím minutu 22. To řešit nebudu. Sorry, kámo. Ale já jsem měl přednost, jako, jo. Přest. Příští zastávka Zborov. Konečná zastávka. Dobrý. Tak. Tak. Takhle to jedem. Tak. Teď už jenom odbočím a jsme na konečně. Konečná zastávka, prosím, vystupte. Tak se podívám. Má 7 minut, tak asi dáme asi zátah ještě do garáže. Všichni vystoupili, jo. Dám asi zátah do garáže. Tak, to ještě bude akorát. Tak. Máme zátah do garáže, možná i to na tankování, ale nevím. Já nevím, kolik mám herních peněz. Jsem to rozkoum do prčic. Tak to jsem zmrvil. Tak muset zjít na myši. Jsem zmášnul jedno tlačítko. Počkej, teď nemůžu přidávat plyn ani. Jo. Že můžu zatáčet. Jsem to zase zmrvil. To je jedno. Se aspoň zahraju na myši. Je nová funkce na myši. Jo, pozorně není zase tak daleko, takže to asi v pohodě. Ne, naštěstí nejdem trolejbusem, takže na ty tykadla se nemusím řešit, takže můžu jet skutně takhle rychle do těch zastáček. Jedem bez lidí, takže nám to může být úplně jedno. Takhle přejedem hnusně. Červená. To mi nemůžete dělat, takhle červenou. A tam autobusu. Jestli tam blikne oranžová, tak jako. Naštěstí jsem ještě úplně nestal. Tam to zajíždím. Jo, 2 zelené fábky vedle sebe, trojkový.
Tak. Asi dobrý. Hej, co tady jedu 80, kolik jedeš ty sakra, ty zelená Fabie. Je zelená, to stihnu. Jo. Dělám takovýhle závody. Čekaj, já to... Prčic, to jsem trošku vyfiknul. Tady bude už červená, podle mě. To bylo. Já pojedu doleva, já se tady tudy občůrám. Dobrý. NC linku nemůžu jet, už jo. S tímhle busem. A už linku 99. Tak, tady zatočím. A teď to tady někde v obědu. Jo, už vím kde. Tady vlastně je ta nová ta. Tady je i nový mekáč. Tak, tudy se napojili na linku zpravenou 15 a 16. Takhle objedu. Jsem největší prasák na světě, ale no, to je jedno. Prostě řídím na myši, no. No, prostě. Proč blikáš doleva, když si jel doprava, co to? Nevím. A předjedu, mě to nezajímá. Prostě je to takový, nevím. Zatah do garáže. Se tankovat nebudu. Tak, asi dobrý. Dobrý, už můžu jet. Čukus, kolega. To se vezmu tudy, takhle. Ne, jsem asi dělal špatně. Čekej, můžu to takhle odsto. Ne, nejdu špatně, dobrý. Čekej, tady zahnout. Tak, a asi už hotovo, tak. To si... Čekat, kam to píchnu. Se jich to píchnu tady takhle. Tak. Počkej, ono je autobusový úplně někde jinde. Tak nic. Si dám ještě jedno kolečko nějak. Dobrý. Si to ještě jednou obědu. Že teď se trolejbusový, autobusový úplně někde jinde, teda aspoň myslím. Pokud to tak není, tak mi to napište do komentářů, ale si myslím, že to je tak, jak si myslím. Akorát ještě, no, ještě takhle, nic to, co se, nic to není, nic to je jenom prostě nastání něco. Dá se říct obratiště, tak tady, takhle rovně. Nemáme tykadla, takže asi nic to, tady takhle. Nic to je prostě takový to parkovací, nic to myslím, že nic to je ta vozovna autobusu, já to píchnu třeba sem. Akorát nejsem si jistý. Tady jsem zaparkoval jak největší prase. Prostě ještě takhle se doparkuju. Jsem napoubral. Asi dobrý. To ještě trošku zacouvám. Dejme tomu, že parkování asi úspěšný. Tak, s mou karosou se tady loučíme. Stůj. Tak zase čus.